Dobrý večer. Já ještě dříve, než tady přivítáme naše milé hosty a než vás tady oficiálně přivítám, technická informace, jsou tady ještě dvě lavice vepředu volné a půl přední lavice také, tak pokud byste chtěli ještě jít dopředu, tak vás zvu tímto. Ještě jednou bych vám chtěl popřát, dámy a pánové, dobrý večer. Všechny vás ještě jednou co nejsrdečněji pozdravit. Dnes zahajujeme vlastně řadu koncertů, které jsou určené a budou tento podzim určené na podporu generální opravy varhan, které, jak doufáme, se rozjede tento rok. A jsem moc rád, že vzhledem té situaci se tento první koncert uskuteční. Omlouvám se, mi líto za ten diskomfort s těmi rouškami, ale není to věc, kterou bychom mohli ovlivnit. A tak doufám, že to nějak nepokazí váš dojem z dnešního večera. Chtěl bych ještě říct jednu věc nebo myšlenku. Moc se mi líbí vlastně myšlenka ruského spisovatele Dostojevského, který řekl, že krása spasí svět. Tady v kostele jsme v prostředí místě, kterému je krása vlastní. Dnes můžeme prožít chvíli, kdy také se nás dotkne krása hudby. A tak bych vás všechny chtěl pozvat a nám všem popřát, abychom zapomenuli na ty všechny věci, které nás možná trápí a které jsou okolo nás, a abychom vstoupili do tohoto prostoru, nechali se proniknout touto krásou hudby, krásou tohoto prostoru. A obzvlášť rád a srdečně tady vítám dnes smyčcové kvarteto Českých filharmoniků. Moc děkuji, že jste přijali naše pozvání. Chtěl bych tady přivítat Magdalenu Mašlaňovou na prvních houslích. Jana Vavřínka na druhých houslích. Jana Šimona u violy. A Jana Špačka u violončela. Hezký večer. Thank you.
Thank you.
Thank you.
špičkové kvarteto českých filharmoniků Magdaléna Mašáňová, Milan Vavřínek, Josef Špaček a Jan Šimon. Moc děkujeme. Já ještě v děkování budu chvíli pokračovat. A myslím, že jsme prožili opravdu mimořádný krásný hudební zážitek. A to, co je cenné vlastně na této začínající benefici celého tohoto projektu opravy Varhan, aspoň z mého pohledu, je právě to, kolik lidí se zapojilo. Já bych chtěl aspoň několika z nich poděkovat a chtěl bych sem dopředu pozvat paní učitelku magistru Miroslavu Kemzovou a její žákyně Kláru Cenkovou a Báru Holou. A vlastně vysvětlím hned, proč. Tak měli by tady být mezi námi, ale pokud nedorazili, tak paní magistra jim to předá. Tak tady vítám paní magistru. My jsme poprosili vlastně Základní uměleckou školu Artura Nikiše, poprosili jsme o spolupráci, protože jsme chtěli vymyslet logo celého tohoto projektu. Paní učitelka na to zareagovala velmi, velmi rychle a pružně a vlastně žáky vytvořili, nevím, jestli to bylo 12 žáků, kteří vytvářeli, hodně dětí se do toho zapojilo, studentů. Žáci ve věku 13 až 15 let. A vlastně tyto dvě slečny, Bára Hola a Klára Cenková, vlastně z nich jsme vybrali to vítězné logo, jehož autorkou je právě Bára Hola. Tak jí předáme, paní učitelka jí předá vlastně o jim oběma takové poukázky, poděkování, chtěli jsme jim takto veřejně poděkovat, protože i tato spolupráce ze základní uměleckou školou je pro nás cena. Děkujeme, děkuji paní učitelce taky za ochotu, za spolupráci a věřím, že bude pokračovat. Ta nedorazila, nevím, co se stalo. To nevadí, předájte jim to a vyřídíte poděkování. Díky. Tak, já bych pokračoval v poděkování a chtěl bych poděkovat především vám všem, kteří jste přišli na tento první koncert, není poslední, a děkuji všem vlastně, kdo už do této chvíle nějakým způsobem se podíleli na těch beneficích. Máme vyzbíráno asi přes 700 tisíc korun, bude potřeba ještě peněz více, ale je to vlastně, postupně pokračujeme a to cenné je, že to vlastně je společné dílo, že to není jenom projekt několika málo lidí, ale je to vlastně oprava tohoto krásného nástroje, do kterého je zapojeno spousta lidí, tak vám všem, kteří jste přišli, kteří jste přispěli a podpořili benefici, velmi děkuji. A také bych vás chtěl pozvat, když vyjdete ven, tak jsme trnuli trošku, jestli vyjde počasí, tak mě bylo naznačeno z režie, že vyšlo perfektně, takže neutíkejte, je tam pro vás vlastně nachystáno takové malé občerstvení, je tam také možnost zakoupit vlastně skleničky právě s tímto logem na víno, do nich také dostanete náplň a pokud si budete chtít koupit a to víno vám zachutná, můžete si koupit i láhev vína domů. Dále je tam také možnost zakoupit další množství oplatku vlastně z historií Varhan, jsou tam vlastně CDčka také z té hudby, kterou jste dnes slyšeli, tohoto kvarteta České filharmonie. Je možné zakoupit mnoho dalších výrobků, které dělali vlastně, zapojili se do nich vlastně seniori s dětmi, vyráběli různé věci, které tam budete možnost mít, zakoupit a podpořit dál tuto benefici a odnést něco domů. A to poslední, čím bych chtěl zakončit toto slovo, tak je pozvání na další koncert, který bude, pokud půjdou věci dobře a nebudou nějaká omezení, tak bude 18.10., bude to taky v kostele zde v Bučovicích a bude to kapela Kvé Vox, mužské vokální těleso. Tak i tu pozvánku máte, myslím, že jste dostali s tím programem dnes, tak pokud si uděláte čas, tak budeme moc rádi. Přeji vám všem hezký zbytek večera.